Jo. Mhm. Co pak je? Kam ty lezeš? Co? Koky, koky, koky. Jej. Budeme spinkat, viď, jo? Budeme dělat Ty hraní. hlavně ho ocáli z toho nosu a to bylo jenom no mě usnul a já jsem ho tady to a on opět tu hlavu opět tady na mě také spadl, ne. No jo. To ne, Jo, jo, co pak? Jo. Jo, počkej. Pak. Jo, co pak mi povíš, co? No co? Jo. Jo. Co pak? Tam strejda. Co? Je tam strejda, co? Jo. Co tam dělá, vy? Co tam dělá? Co? Co tam dělá ten strejda? Co? Jo, ty nás jenom natáčeli